to? Tak letíme konečně, vy? Jsem zvědavá, co uděláte tady, ale... Si sedeme, ale počkáme na tebe. Nemáte tu červený, nemůžete jít. Teplo, dědečku, mrazíčku. Borovicový šišky, jo? Yeah. Borovicová rodina. Já jsem spadla. Já jdu k vám.
to jsou mapy krásný, veď Sofie? Ale nejhezčí je ta mapa poslední. Tak se na ní půjdeme podívat, jo? Ta poslední, ne? Tam. Tak kde máme ten náš ostrov taky? Tam jsou poslední dva. Poslední dva. A který je náš? Nevím. Asi ten spodní, ten dole, ten je jaký kulat. A kde jsme bydleli tam? Poznáš to? Ne. Já ti to ukážu. Tvrdý, mami. Tvrdý. Čeho? Ten les. Aha. Rozběhni, jak to jde na tom. Ty, já můžeš to se běhnout. Ale když jim hodně zafouká, tak možná tady mají v tom hotelu nebo v těch, tak mají pěkně tam furt písek, víš. To je dřina. Nebo ty nechci. To měkký? Co? To měkoučík, ne? Jo. Co to máš? Písek! Co jiný hoj tady? Víš, jak je smíchanej? Co to máš ty? Písek. To je písek. Co vezeš po čtyřech? Ne, ale... To kdyby to bylo rozpálený, tak nebude. Babičky hrajou. Mám tady průvodce nějakýho, kdo mě provede hradem. Já myslím, že mi řeknete, co je kde. Strážní věže. Strážní hrad. Ne, ale ty, já nejsem průvodce. Ty nejseš průvodce, jo. Tak se provedeme sami. Jedna část hradu, vytvořená babičkama. Před minulé hodině. Druhá část hradu. Spojující moře. A jeden malý strážní hrad. A jde jeden hrad strážní hrada. Ještě malý strážní hrad. To je on. A jeden pidi strážce. Tady je jeden pidi strážce. Cože? Jak to všichni překročují. No zatím jo, zatím nám ho nevíte. Máme, pojďte na to kraji. Ale mám
ona si chodí s tím pozadí. Tak babička tady. Dámička v plesových šatech. To bylo super. Poletěj další. Honem. Tak jdeme.
přečti, jak se to tu jmenuje. Safi. Co tam vidíš? Hnědo. A jak se to tu jmenuje? Tamhle to napsané. Tam to horní. Patanka, ano. Patníky to nepřežily. Tady ze mě šel menší proud, tak tady patníky jsou jen vohnutý. Tak kam to šplháme? A co tam je na těch skalách? Tam jsou obydlí vestavěný do skal. Thank you.
nervy. Zbíráš jo. Jo, tam je plno. Tam našla jsem jeden obří. Tak, tady musíme najít nějakou lávu. Co je láva, co je kámen? Láva je to. Tohle. Protože to má takový ťupky. Je porovitá. A kámen, tam nemá žádný pory. Pory. Není porezný. Tam je láva. Skáče na ní pes, viď? Tenhle musíš uznat, že je to láva. Jo. Jo, musím.
Tak se jdem podívat na tu vyhlídku tady. Víme, který jsi, moje máma. Ne. Škoda. Co bys tam chtěla vás? Poslední večeře dneska. Ne. Jak to? Bazénku můžeš zamávat? Uvidíme se zase ráno. No, ráno už se nevykoupeš. Ráno pročíme. Tak mu ještě řekneš ráno čau. Čau.